Čau lidi, tady je Tiny Beat a v dnešním tutoriálu bych vám chtěl dát pár tipů, jak zlepšit váš beatbox. Jdeme na to. Jestliže se chcete v čemkoliv zlepšit, musíte tomu věnovat úsilí, čas a hlavně trpělivost. Tohle video je určený pro začínající beatboxery, ale můžou z něj těžit i ty, kteří dělají beatbox déle. Na beatboxu je super, že se dá trénovat kdykoliv a kdekoliv a nic k tomu nepotřebujete. Ani drahý mikrofon, ani drahý ozvučení a tak se dá prakticky trénovat pořád. Už to ale tak je, že když se učíte nějaký zvuk nebo techniku, bude to vyžadovat nějaký čas. Díky tomu ale, že se dá trénovat skoro pořád, se ty techniky a zvuky můžete naučit docela rychle. Je ale zbytečný na to všechno spěchat a třeba se po týdnu trápit, že vám něco nejde. Každý zvuk, každý beat nebo každá technika se prostě musí vymlátit a tím docílit jedině tak, že budete trénovat. Všichni vaši oblíbení beatboxeři dělají beatbox už roky a furt trénujou. Furt. Další důležitá věc je neplácat pátý přes devátý. OK, já jsem ze staré školy a když jsem s beatboxem asi před 15 lety začínal, ani jsem nevěděl, jak se tomu říká. Nevěděl jsem tak, kde hledat inspiraci a když už jsem uměl slovo beatbox napsat, na netu jsem toho moc nenašel. A YouTube byl taky v plenkách. Vy, co s beatboxem začínáte dneska nebo se začali nedávno, máte neuvěřitelný zdroj inspirace právě na YouTube. Tisíce a tisíce videí s brutálním střihem a brutálním zvukem a tak chápu, že v té záplavě inspirace se chcete naučit všechno, co vidíte. Lip Ross, Inward Bass, Vibration Bass, Bubble Roll, tenhle scratch, tamten scratch, D-Low scratch. Tohle všechno zní super a popravdě to taky všechno chci umět. Ale je jedna věc, která je mnohem důležitější než tyhle ty všechny zvuky a to je mít pořádný základ. Spousta z vás mi píše, opravdu spousta, že umíte spoustu zvuků, akorát je nějak neumíte dát dohromady do nějakého beatu. Abyste je mohli poskládat do beatu, musíte přece umět beatovat. Hodně začínajících beatboxerů, ale i těch, co se pokládají za pokročilejší, si tady to neuvědomuje a nedokáží udržet beat, nějaký rytmus, po delší časový úsek. Strašně moc lidí ani ten beat nemá, nic se nenapadá a to je z mýho pohledu ten největší problém. Abyste všechny tady ty zvuky za sebe nasekali do beatu, musíte si být jistý ve svém beatboxu, držet rytmus a zvládat různý styly, jako je třeba hip-hop, drum and bass, trap nebo dubstep. Můžete umět všechny tyhle zvuky, ale pokud beat nebude šlapat, nebude to fungovat. I profesionální basketbalisti v NBA pořád trénují dribbling, to nejjednodušší, co v basketbalu může být. Bez dobrýho driblingu, tedy toho nejprostšího základu, oni potom nemůžou obehrát soupeře ani zpracovat nahrávku. A tak stejně vy, bez pořádného beatboxového základu, taky nemůžete zpracovat všechny ty zvuky, které umíte. Zkuste si schválně udělat malý test. Vymyslete si beat. Jakýkoliv. Třeba... Vemte si stopky a schválně si tedy ten beat udržíte aspoň jednu minutu. Bez pauzy, bez přerušování. Jednu minutu. Pokud to neudržíte, máte rozhodně ještě na čem makat. Super je beatbox trénovat s takzvaným metronomem, zařízením, kterým vás drží v tempu. Je strašně důležitý se to tempo naučit držet a nezrychlovat nebo naopak zpomalovat. Dneska je to mnohem jednodušší než kdykoliv předtím. Jednoduše si stáhnete aplikaci metronom, nastavíte tempo, spustíte a můžete začít trénovat. Super je dělat beatbox do muziky. Může to být muzika, kterou posloucháte, ale i ta, kterou vůbec neznáte. Za prvý trénujete beatbox a zvuky a učíte se do toho dýchat. Za druhý učíte se vnímat rytmus a za třetí trénujete i nějakou, řekněme, vytrvalost. Zároveň trénujete nějaký hudební cítění, což je strašně důležitý, abyste nebyli jenom obyčejný prskači. Já tyhle základy trénuji i po všech těch letech, co beatbox dělám. My jako beatboxeři jsme v podstatě bubeníci a není nic horšího než bubeník, který nedrží rytmus a který mu to nešlape. Moje tipy, jak teda beatbox zlepšit jsou. Trénujte beatbox jako takovej, nespěchejte na to a nervěte všechno dohromady, dokud to nezní a hlavně trpělivost. Poslední bod je moc důležitý, buďte trpěliví. Tím tréninkem a časem ten zvuk a nebo technika prostě přijdou. Nezávěte to po týdnu ani po měsíci. Něco prostě trvá díl. To je ode mě pro dnešek vše, já moc díky, že na videa koukáte, odebíráte můj kanál a podporujete mě. Uvidíme se brzy u dalšího tutoriálu. Tak zatím, čus! A.